tím, že do posledního zápasu nebyl rozhodnut, kdo bude mistrem, tak tam nikdo ani nebyl, kdo by nám předal pohár. Takže pohár jsme pak dostali někdy zpětně až někdy v hotelu a tom, ale to už bylo takové oficiální a taková, jak bych řekl, přímo ta atmosféra, jo, to chybělo, jo, na tom ledě, to jsme neprožili. Dosáhli vrcholu, vyhráli unikátní ročník ligy, jako by obarvili šedivý obraz zaprášeného města. Aspoň na chvíli. A navždy získali respekt, když podceňovaný a mnohdy vysmívaný klub zapsali do listiny šampionů. Samozřejmě si přitom udrželi ostravskou skromnost. Vítkovice čekali na titul 29 let. Místo pořádné oslavy dostali vítězové jiný úkol. Odehrát hned další den zápas nesmyslné soutěže. Na formát Františka Černíka to však nestačilo. Šampaňský byl nachlazený, připravený a my jsme se tomu divili strašně, že jo? Protože my jsme si to jako zakázali. My jsme tam jeli, tak jsme říkali, ať hlavně někdo nevymýšlí nějaký voloviny, že jo. No ale Franta vždycky udělal to svoje. Já jsem byl kapitánem a jsem pověrčivý, tak jsem si říkal, dopředu ani náhodou nic, ale ten Franta prostě to měl vyřešené. Byla to neděle, protože jsem koupil to šampaňské v cukrárně ve Zlíně a říkám, musí to tak nějak být a buď to vyhrajeme, anebo ho povezem zpátky. Jsme v tom Gottwaldově oslavovali do brzkých ranních hodin a co vlastně ještě takovou tu radost, no já nevím, jestli ne, že by nám kalilo, ale cítili jsme povinnost jet druhý den do Jihlavy a hrát tam v finále poháru osvobození a tam jako, tak jak to mohlo dopadnout. Jedině je možná 3-4 hráči, starší hráči, kteří byli z toho utkání uvolněni, tak ti jeli směr Ostrava, ale do Ostravy stejně nedojeli a končili na tehdejší Vlčině v Beskydech a vrátili se do Ostravy možná později než Mistejla.